Nová sezona českého plážového fotbalu odstartovala v polovině ledna zimním ligovým turnajem. Ten se konal ve dnech 14. a 15. ledna ve sportovním areálu v pražských Záběhlicích. Tak je to vlastně druhý oficiální, podotýkám oficiální ročník zimního turnaje plážového fotbalu v České republice. Je to zimní mistrovství, ačkoliv zde máme i zahraniční účast. Jednak zde máme tým ze Slovenské republiky, máme zde neoficiální reprezentaci Bosny a Hercegoviny a zároveň i tým Rusů žijících v Česku. Takže tento turnaj, kromě toho, že to je mistrovství republiky, tím získává i jakousi nadnárodní úroveň. Co se určitě zlepšilo v porovnání s ostatními ročníky, je účast a díky velkým úspěchům reprezentace je to i divácký zájem. Dopoledne patřilo po oba dva víkendové dny zápasům přípravek. V sobotu odpoledne se pak hrál turnaj mužů a v neděli změřili své síly ženy. Ta účast byla obrovská, větší než jsme čekali. A zítra tady bude mistrovství republiky žen, což jsem taky velice rád, že se podařilo opět zorganizovat, protože minulý rok bylo velice úspěšné. Plážová kopaná si v České republice získává rok od roku větší popularitu. Několik let už zde působí i reprezentační týmy a ten ženský je v současnosti ve světovém žebříčku na 5. místě. Tak v posledních 2 letech se určitě plážová kopaná zde zvedá v České republice. Nestaráme se momentálně pouze o mužskou kategorii, ale snažíme se rozšířit dětské kategorie a ženy, kde v minulém roce vznikla reprezentace žen, které jsou momentálně 5. na světě. U těch mužů tam už je historie větší, tam už hrají vlastně od roku 2006. Hráli několik kvalifikací mistrovství světa, kde největší úspěch byl v roce 2008, kdy postoupili do čtvrtfinále, ale bohužel ztroskotali na Španělech. Během turnaje jsme vyspovídali i jednoho z rozhodčích, který má zkušenosti i se zahraniční plážovou kopanou a může proto posoudit, jak jsou na tom s její kvalitou jednotlivé evropské státy. V současné době teda absolutní mistr světa jsou překvapivě možná pro někoho Rusové. Další týmy, které bych chtěla vyzvat, pochopitelně už jsou ty přímořský a ty jižní. Jsou to Španělové, jsou to Portugalci, jsou to Italové, dejme tomu Francouzi. Takže vesměs, když budeme kopírovat Středozemní moře, tak všechny tyhle ty přímořské státy jsou top týmy v Evropě. U nás samozřejmě ten sport je pořád ještě v začátcích. Máme vlastně jednu ligovou soutěž, kde hraje 10 týmů, který během těch 2 až 3 letních měsíců, červenec, srpen, se hraje formou turnajů. Jsou takový dvě bašty, je to Plzeň a je to Praha, kde má plážový fotbal velkou oblibu. Je to běh na dlouhou trať, ale je vidět, že v naší republice je zájem o plážový fotbal, je to sport atraktivní. Plážová kopaná má vlastní specifická pravidla a také taktika se liší od klasického fotbalu nebo futsalu. V plážovém fotbale je co největší snaha u těch vyspělých evropských a světových týmů hrát co nejvíc vzduchem, míč nedržet na zemi a snažit se kombinovat na jeden dotek tak, aby ty hráči vlastně z voleje se dostávali na co nejméně přihrávek před bránu a tam zakončovali různýma efektníma způsobama, formou nůžek přes hlavu, kopama ze vzduchu bokem. Jsou to různý formy a samozřejmě pro diváky je to atraktivní, protože branky jsou poměrně veliký, na rozdíl třeba od futsalu, a těch gólů padá poměrně hodně a hezkých gólů, takže to i dobře vypadá. Vítězem zimního ligového turnaje v kategorii přípravek ročníku 2001-2002 se stal tým Lobkovic. V kategorii přípravek ročníků 2003 a 2004 to pak byl výběr Polabí. V kategorii mužů vyhrál klub Plzeň tým, který ve finále porazil Artful BSC 4-3. Třetí místo obsadil tým Beach Soccer Ladronka. V ženské kategorii se pak stal vítězem tým Slavia Praha B, který porazil ve finále své kolegyně z A týmu. A třetí místo obsadil klub Voteb tým Plzeň.